Dobré dopoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Pavel Seidl, jsem zaměstnancem firmy Vavin a vítám vás tímto na našem dnešním pátečním webináři. Dnešní téma se jmenuje Vavin Revit Plugin. Konkrétně to promujeme jako Vavin Revit Plugin pro ještě efektivnější BIM projektování. Musím říci, že toto téma je skutečně ožehavé. S mnohými z vás jsme to již probírali na osobních schůzkách a skutečně si myslím, že bude dobré, když si toto téma uceleně dneska probereme. Nejprve si pojďme teoreticky říci, co si pod tím pojmem plugin můžeme představit. Pokud budu mluvit o pluginu nebo o toolboxu, je to synonyma, je to jedno. Z mé strany to bude stejné. Plugin je, řekněme, externí doplněk, který byl připraven, naprogramován v zásadě proto, aby jsme vám umožnili ještě lepší, ještě maximální možné využití našich knihoven. Pomocí pluginu budete schopni nastané situace řešit elegantněji, rychleji, bez problémů. Takže zopakuji, plugin podporuje naše knihovny. To znamená, že pokud nebudete mít nainstalovány nebo nakopírovány ve vašem projektu naše knihovny Vavin pro Revit, tak vám ani plugin nebude fungovat. Pojďme se podívat nyní, jak vy jako uživatelé můžete plugin pro Revit od Vavinu získat. Je to velmi jednoduché. Na našich webových stránkách se nejprve musíte přihlásit. Vidíte, já už jsem přihlášen, už jsem si vytvořil účet. Po přihlášení kliknete na záložku Software a podpora a BIM knihovny a plugin. Zároveň se tedy dostáváte do BIM zóny. Zde máte ke stažení všechny dostupné naše knihovny a zároveň jako poslední nabídka je stažení pluginu. Je to exe soubor, který vy si stáhnete ve formě zipu, a ten zip obsahuje 4 exe soubory. Ty exe soubory jsou vyvinuty v závislosti na verzi Revitu, kterou používáte. Takže máme rok 2024 a vždycky máme 4 verze zpátky. Takže 2024, 2023, 2022 a 2021 jsou k dispozici pro vás. Po zavření Revitu, prosím pěkně, Revit musí být zavřený. Normálně klasicky spustíte instalaci, tedy dvojklikem si vyberete tu verzi, kterou potřebujete a provedete instalaci. Tím je všechno připravené, hotové k použití. Pojďme se nyní podrobně seznámit s jednotlivými funkcemi toho našeho pluginu. Po té instalaci se vám zde ve vašem pracovním prostředí Revitu objeví nová záložka, jmenuje se Vavin a tady už máte všechny možné funkce k dispozici. První, na kterou se zaměříme, je funkce takzvaná Pipe System. Ještě než ji podrobně představím, jenom na úvod trochu teorie ohledně těch našich knihoven. Já samozřejmě během dnešní práce, pokud narazím na nějaké úskalí nebo na nějakou záležitost, kterou bych vám chtěl ozřejmit i u těch knihovnách, tak samozřejmě se u toho chvilku zastavím. Není to úplně 100% dneska zaměřené na plugin, ale víceméně to o tom pluginu bude. První věc, kterou vám chci prosím vysvětlit, je takzvaná metoda programování knihoven pomocí vnořených komponent. Pokud použijete programování vnořených komponent, tak toto je typický příklad. To znamená, že pokud například tvoříte redukci z velkého průměru na ten nejmenší, tak pokud programujete pomocí vnořených prvků, tak vidíte, že ten spoj, ta redukce, ten redukovaný spoj je korektní. Jo, protože většinou nemáte z toho velkého průměru na ten malý jenom jednu velkou redukci, ale potřebujete vysázet přesně definovaný set redukcí tak, aby to bylo jednak v pořádku, co se týká do výkazu materiálu, aby skutečně jste objednávali ten produkt, který existuje, a jednak, aby to bylo v pořádku i co do prostavěné délky toho celého spoje. Jo, tak to máte jistotu, že skutečně
tento spoj bude vypadat takto a pokud ho takto vyskládáte v rámci instalace v reálu, tak se skutečně vejdete do potřebných prostor. Pokud byste nepoužívali programování vnořených komponent, no tak by vám sem Revit dal jednu velkou redukci třeba z té 160 do 32. No ale co, riskujete, že jednak není k sehnání a jednak skutečně ta velikost tohoto spoje není reálná. Takže toto je typické použití metody vnořených komponent. No to samé uvidíte u kolen, u odboček. Nicméně je zde jeden faktor, který je potřeba vyřešit. Pokud vy pracujete s tímto systémem, tak se dostanete do situace, kdy po vás architekt nebo stavář nebo obecně ten, kdo vám zadává vaši profesi, tak bude chtít, aby ten váš potrubní systém byl jakoby v nějaké hladině, v nějakém systému. Jako v CADu pracujeme s hladinama, tak tady pracujeme se systémy. A ty systémy samozřejmě mají své vlastnosti, které ten architekt nebo stavař chce, aby ten váš potrubní systém, to vaše potrubí, kanalizace, vody a tak dále, mělo. Pojďme si vysvětlit tu funkci. Já když se podívám na ten můj systém, který tady mám nakreslen, tak je to teda knihou na Sitech Plus. Budu vám ty funkce vysvětlovat na různých typech knihoven. A tady jsem typ systém teplovodní přívod. OK. Architekt po vás vyžaduje, aby tenhle váš potrubní systém byl v nějakém systému jiném. Tady vidíte, že jsem vlevo v rámci tohohle z toho prohlížeče projektu jsou všechny systémy trubek, které jsou v tom projektu předdefinovány a je tady třeba systém sanitary. A právě ten architekt chce, abyste ten systém měli v sanitary. Tak já to změním. Tak, teď už mám všecko v sanitary systému, vidíte. Ale je tady jedna věc. Pokud já změním vlastnosti toho sanitary systému, konkrétně barvu, z černé na jedno, růžovou. Tak vidíte, co se stalo. Všechny trubky, případně části tvarovek, které neobsahují ty vnořené komponenty, tak se mi přepsaly, ale speciálně ty tvarovky, které obsahují ty vnořené komponenty, zůstaly nepřepsány a mají vlastnosti, co se týká barvy, prostě odlišné. Nedokážou aplikovat tu požadovanou barvu. Z toho důvodu je tady ten náš plugin, což je tady ta první funkce Pipe System. Já ji aktivuji a teďka v prvním kroku plugin právě prozkoumal celý ten projekt a tady v levé části obrazovky, jak vidíte, v levé části okna, mi vypsal všechny možné systémy, které se v tom projektu vyskytují a které mi nabídne proto, abych je vybral. No takže já tady mám tu sanitary, tak vyberu, že to chci tu sanitary, dám apply, případně OK potom a vidíte, všechny ty tvarovky, které před chvílí byly v černé barvě, se mi přepsaly tak, jak potřebuju do toho systému sanitary. Další věc, kterou vám ještě chci teď v této funkci ukázat, je vlastnost tohoto pluginu, že pokud já teď budu kreslit další potrubí, můžu tady začít pokračovat, to není problém, tak se podívejte, jak se ten plugin chová. V podstatě kreslím další potrubí, něco jsem potřeboval dodělat do projektu a vidíte, že nově přikreslené části potrubí, ty potrubní segmenty, opět jsme tam, kde jsme být nechtěli, a znova nám to nedokáže převzít ty vlastnosti, tu barvu toho systému sanitary, kterou po nás vyžadoval ten architekt. Takže z toho vyplývá, že já samozřejmě zase použiju tu funkci toho pluginu, zase řeknu, že chci aplikovat sanitary, apply a potvrdím OK. Vlastnost, kterou chci tady zmínit, je ta, že vždycky je dobré tímto pluginem jakoby projet celou tu soustavu až na konci, před odevzdáním. Jo, pak zaručíte to, že ten systém bude mít takové vlastnosti, jaký po vás chtěl ten architekt nebo ten stavař. Pojďme si ještě ukázat, jak ten plugin funguje, když teďka do tohoto hotového projektu si chci já vložit
nějaký další nový systém a znova aplikovat ty vlastnosti. Takže já si z toho sanitary udělám kopii, takže dám duplikovat, přejmenuju si ten název na ten, který potřebuju. Tak, přejmenovat třeba Bavin ABC. Tak. Teďka nejprve udělám to, že si celý ten systém zase překopíruju do toho systému Bavin ABC, tak jak to pro mě chce ten architekt. Takže ze sanitary se přepínám do Bavin ABC. Vidíte, že prostě je to kompatibilní, ty dvě okna, že okamžitě, jakmile jsem zadal nový systém, tak se mi promítne v této nabídce. Tak, teď už zase mám všecko, vidíte, Bavin ABC v systému, když se podíváme třeba na tuto tu trubku, tak vidíte, Bavin ABC je aplikován. No jo, ale jsme zase u toho problému, že já si ten Bavin ABC chci dát jinou barvou. Třeba světle zelenou. OK. No a vidíte, zas prostě ty vnořené systémy se aplikují, ta světle zelená se aplikuje jenom na potrubní systémy, případně na části tvarové, kde se nevyskytuje vnořený systém a ostatní prostě nedokáže tu barvu převzít. Takže znovu aplikuju náš Bavin Pipe System Feature z pluginu a tady znova vidíte, že zase ten plugin dokázal zkontrolovat a vyhodnotit, které nové systémy mi přibyly do projektu. Je tady ten Bavin ABC a zase dám Apply. OK. A mám vyřešeno jednou provždy. Jo, takže shrnu, pomocí této funkce vy velmi jednoduše jste schopni aplikovat, kopírovat, přenášet, respektive adoptovat, jak se říká, vlastnosti nějakého požadovaného systému na ten váš vytvořený. Další funkcionalitu našeho pluginu, kterou si představíme, bude tento prefab systém. To znamená, o co tady půjde. V podstatě pod pojmem prefabrikace si můžeme představit nějakou typizaci dílců, jo, kterou prostě pořád děláme dohromady a mají ty specifika, že se to pořád opakuje, můžou být z různých materiálů, z betonu, z plastu, ze dřeva, z čehokoliv. My si to ukážeme na našich plastových systémech a jenom řeknu, že doporučuju, je to funkce jako velmi užitečná, v současné době nabývá na popularitě z důvodu nějakých modulárních systémů, nějaké výroby stále se opakujících náročných svařenců. Třeba jo, to je typicky je to pro svařence. Samozřejmě se to dá použít i pro hrdlované spoje, nicméně skutečně v případě, když potřebujete přípravky, svářečky, dostatek prostoru, jsou zde náročné technologické podmínky pro chladnutí a tak dále. To jsou typické příklady, kdy použijete tenhle ten prefabrikovaný systém, tento prefabrikovanou funkci. Tak, ukážeme si to teda na svařovaném polyetylénu. Já se pokusím zase tady vytvořit nějaký systém, takže máme tady trubku, tak vidíte HDPEčko, svařovaný gravitační systém a uděláme si třeba průměr, já nevím, 110, tak třeba takhle dlouho trubku, proč ne? Mám takový žebřík, jo? Takže uděláme hnedka vedle toho další. Tak třeba. Teď si můžeme podívat, jak jsou daleko od sebe. Tak já jsem to trefil na 2 metry, 3 centimetry. Můžeme dát třeba na 2 metry rovný. Tak. Teď to můžeme propojit třeba 50-kovou trubkou. Tak.
děláme ještě stejnou tu příčku jednu. Já vám pak ukážu, proč to vlastně dělám stejné. Tak, poslední můžeme udělat třeba s tím, že použiju 90-kové odbočky. Jo? Je to zase teďka trošku odbočku od pluginu. Pokud chcete vyměnit tuto odbočku 45 stupňů a koleno za jednu 90-stupňovou, tak tady jenom změníte to T90. To sami uděláte i dole. Mohl bych to vybrat samozřejmě naraz, nenapadlo mě to. Tak, ještě kdybyste chtěli otočit to defaultní nastavení těch odboček, to znamená, že byste nejprve chtěli, aby vám na první dobrou Revit generoval 90 stupňové odbočky, tak je to samozřejmě možné, tady ťuknete na to potrubí, dáte upravit typ, předvolba trasy upravit a tady vidíte, že jsou právě ty odbočky uvedené. Na prvním místě máme, vidíte, T kus 45 stupňů plus koleno, jako druhý máme T 90, takže kdybych to chtěl přehodit, tak to jenom takhle vyberu a tady v těchto těch opčních hodnotách dám, že chci přeskočit jako na první místo. To je jenom na okraji, jak pracovat s tímto opčním nastavením. Ještě další věc, kterou si tady ukážeme, je, že já chci třeba tyto dvě odbočky spojit pomocí elektrospojek, takže tady dám couplers. Tak. Vidíte, že se mi to změnilo, že tam mám prostě ty elektrospojky, to sami udělám tady. Tak též změním na couplers. Tak. No a teďka vlastně, co s tím? Mám tady nějaký model takového tohoto svařence. No a teďka, co vlastně dělá ten plugin? Jo, takže já si vlastně vyberu celý ten svařenec, protože tam můžu mít víc součástek a já chci třeba jenom jednu část dělat pomocí té prefabrikace. Tady si zase aktivuju nabídku Vavin a dám tady tenhle ten prefab systém a prefab. Cílem toho je, že my náš plugin, jakoby Revit, vytvoří podrobný kusovník toho, jak mám jednotlivé trubky nařezat, posvařovat, jaké jsou vzdálenosti mezi těma jednotlivými systémama, abych dostal takovýto ve finále svařenec. Jo, takže tady jsou nějaké konfigurace, to si ukážeme za chvilku, já nechám to defaultní nastavení, potvrdím OK a na pozadí mi vlastně ten náš plugin, ten náš Revit plugin vytvoří tu dílenskou dokumentaci. Tak, vidíte, že tady mám nějaký výkres. Samozřejmě mohu si všelijak posouvat ty pohledy. To ale není součástí dnešního školení, si ukazovat posuny pohledu. Nicméně shrnu, udělám i nárys, půdorys, bokorys, spodní pohled a pro nás podstatný 3D pohled. Na základě těchto informací plugin dokáže vytvořit, tady vidíte, konkrétní rozpisku, konkrétní kusovník, včetně těch délek, těch trubek a všech tvarovek, tak, jak se mají do sebe svařit, aby to odpovídalo tomu, co potřebuji. Podívejte se, že to je skutečně přesné. Jo? Takže pokud jsem já tu první příčku mezi těmito dvoumi trubkami udělal bez elektrospojek, pod úhlem 45 stupňů a kolenem, tak ta délka je 1600. Pod pozicí 11 se to skrývá. Podíváme se tady, jestli máme pozici 11. Tak. A je tady 1600 mm, vidíte? Takže skutečně odpovídá. Nicméně, pokud jsem použil elektrospojky, tak představme si, ta elektrospojka má v sobě doraz. Nějaký, ne nějak podstatné délky, ale prostě ten doraz tam je. Takže já prostě nemůžu řezat stejně dlouhou trubku 1600, no protože bych se sem nevešel. Takže s tím, že tady mám ty dvě elektrospojky, tak je potřeba tu trubku nakrátit na 1586. A když mám pouze 90-stupňový odbočky bez elektrospojek, tak je to nejdelší tady ta příčka a je to 1820. Tak toto je hlavní funkce tohoto pluginu pro prefabrikace. Co se týká výkazu materiálu, tak jste viděli, že ten kusovník jakoby je vstažen pouze
na tuto dílenskou dokumentaci, jinak potom tvarovky a trubky, které musíte nakoupit, abyste byli schopni sestavit tento svařenec, jsou nezávislé na tom kusovníku a jako za sumář objednávku se uvádějí zde. Ještě jsem slíbil jednu záležitost, vrátím se k tomu, vyberu Vavin, prefabrikace a tady je editovat anebo konfigurovat. Pokud dám konfiguraci, tak jsme právě u toho, že já si můžu už zde uvést nějaké moje vlastní pohledy. Já pro zjednodušení jsem využíval ten defaultní, ale není problém si tady dát třeba přidat pohled, nazvu si ho třeba A, B, C. No a tady už si můžu dávat, v jakým to chci mít měřítku, ten svařenec, jestli chci všechny ty typy pohledu uvést v tom výkrese, případně pokud mám nějaký template, nějakou šablonu toho pohledu, tak si můžu ji tady vybrat a přejmenovat. Tak, to je funkce prefabrikace. Další věc, kterou si ukážeme, bude práce a použití takzvaného vendor neutral feature, funkce chameleon, která dokáže právě je typická pro fázi veřejných zakázek a dokáže celkem jednoduše bez žádných problémů schovat informace o výrobci. Takže vy v tom modelu, potažmo v kusovníkách, vůbec neuvidíte, že se jedná o produkty Vavin, budou popsány obecně podle takzvaných LOD, případně LOI, to si můžeme dovysvětlit. Ale potom, když zase přijde, když proběhne to výběrové řízení a teď budete chtít objednávat produkty, tak tam už je zase důležité, aby každý produkt měl svoje objednací číslo, aby skutečně to probíhalo tak, jak má. Takže pak si ukážeme, jak se zase zpátky vracejí ty komponenty. Tak já tedy začnu kreslit skutečně nějaký jednoduchý rozvod a na tom si to všechno ukážeme. Takže vezmu trubku AS+. Tak, třeba 100. Tak. Nakreslím nějaký základní rozvod. Můžu ho i jako zkomplikovat, uděláme nějakou odbočku, tak, aby jsme viděli nebo redukci, to je asi jedno. Redukujeme tam na 70. Tak. To bylo asi dostačující. Tak, teď prosím upřesním ještě funkci, když tady máte ten vykřičník, také se mě hodně ptáte na to, co znamená ten vykřičník a jak se ho zbavit, tak v podstatě jde o to, že Revit neumí ve standardním módu pracovat s excentrickými redukcemi a naopak zase v kanalizaci my ty excentrické redukce potřebujeme. Jo, takže teďka hlásí Revit, že vytvořil redukci, ale není excentrická, je centrická. Takže já když na to kliknu a dám tady excentricity, že chci jako nahradit tu centrickou redukci excentrickou, tak mi to ten vykřičník zmizí. Jo, to je celý problém toho vykřičníku. Tak, teďka, když mám takovouto soustavu, tak se podívejte, kliknu na trubku a tady jednak v tom menu mi hnedka svítí, že to je AS+. Když si ukážu na nějaký segment, také mi to hlásí, že to je AS+. Potažmo, když se podívám do výkazu materiálu, tak vidíte zase kolena, redukce, všecko je označeno Vavin AS+, včetně objednacích kódů. Obdobně tomu je i při potrubí. Takže funkcí našeho pluginu, tady ten chameleon, ten vendor neutral feature, aktivuju ho a teď právě je na mém rozhodnutí, jaký to LOD nebo LOI, znamená to level of detail nebo level of information, znamená to v podstatě, čím větší číslo tady vidíte za tou zkratkou, tak to znamená větší podrobnosti. Takže já když tady kliknu na LOI 200, schovat informace o výrobci, tam aplikovat,
Tak, vydržíme chvilku. Tak, máme tady hlášení, že náš systém Wavin AS Plus byl nahrazen prostě nějakým obecným systémem. Takže jednak už vidíte, že při přiblížení se nad tu trubku, jak nám tam hlásilo to AS Plus, tak to už není, už je tam prostě obecný systém. To samé nad tou trubkou, když ji vyberu, tak i v tom menu vidíte, že už tady není o AS Plus a o Wavinu ani řeč. Potažmo ani tady nikde v tom menu, jo, kde byly ty vlastnosti toho systému vždycky, tak prostě nevidíte, co to je za typ potrubí. Když vyberu tvarovku, tak je to to samé. Jo, prostě tady vždycky byl komentář, označení, to už tady je prázdné. Stejně tak, když se podíváme do výkazu materiálu, tak vidíte, že v rámci potrubních tvarovek je tady napsáno prostě jenom polypropylénové odlučněné potrubí, silnostěná varianta a koleno. A to samé pro redukci. Pokud se podíváme do trubek, tak jsme na tom naprosto stejně. Jo, prostě jenom nějaký odlučněný systém z polypropylenu bez žádných dalších bližších informací. Takže takto funguje ta naše funkce Chameleon. A teďka se zase dostaneme k tomu, že proběhlo výběrové řízení a já chci objednat, takže zase si aktivuju tuto funkci, vrátím to na to LOI 400, apply, chviličku strpení počkám a zase se nám zpátky vrátí ty hodnoty ohledně systému AS+. Tak. Teďka zase máme zpátky, vidíte, AS+. A když se podíváme i na nadpisy už, protože předtím, když jsem to AS+ jako potlačil, tak i ty legendy neobsahovaly v sobě tento náš název. Takže jak potrubní varovky zase jsou vráceny do té maximální možné podrobnosti, kterou potřebuji pro objednání, včetně nějakých objednacích kódů a názvu toho produktu. Tak, to byla funkce Vendor Neutral Feature. Pojďme se podívat dál. Funkci, kterou si ukážeme teď, bych charakterizoval, je to tady ta funkce Change Type. A v podstatě o co tady jde? Jde o to, že my už v současné době máme k dispozici nějaký model. To je první možnost. Jo? To menu je členěno do tří částí. Teď popisuju první část. To znamená, že už mám nějaký model, ať už je to prostě pomocí generických knihoven nebo pomocí knihoven konkurenčních výrobců. Prostě mám nějaký revitovský model a já chci z něho udělat konkrétně třeba zase ten systém kanalizace z AS+. K tomu slouží tenhle ten change type základní. Pak tady jsou dvě nabídky, které vlastně nám umožní nějaké podklady z AutoCADu přetáhnout do Revitu a vytvořit si z toho potrubní systém. To znamená, první nabídka je CAD layer to pipe, jakoby by layer, to znamená, že budu precizně pracovat s hladinami a o více nestarám, co mám v hladině, to mohu využít pak přehledně jako potrubí. Druhá varianta je CAD object to pipe by selection, což znamená, že zase naopak asi pro mě nebudou ty hladiny úplně podstatné, nebyl jsem precizní při jejich vytváření, ale budu si prostě klikat, vybírat oknem nějaké čáry, proč ne, které chci, aby se mi transformovaly do potrubí. A poslední možnost je, jak naložíme s IFC souborem při konverzi do potrubí. Tuto poslední verzi, možnost vám já ukážu malinko teoreticky, protože neřekl jsem, ale já nemám k dispozici plný Revit. Já pracuji s Viewerem a právě funkce IFC, export, import, bývají v rámci toho Vieweru omezený. Tak, pojďme si teda postupně představit jednotlivě ty funkce. Já zase nakreslím nějaké potrubí a schválně budu kreslit nějaké potrubí. Tady vidíte nějaký PVC, standardní no-name potrubí. Takže ho vyberu a nakreslím.
a schválně budu kreslit. Nejprve třeba potrubí, které odpovídá dimenzím našeho systému. Teď kreslím ve stovce. Teď to třeba zredukuju na průměr 65, který jako neodpovídá našemu produktovému portfoliu, ani v kanalizacích prostě není. Jo? Tenhle ten průměr prostě nebývá. A poslední to třeba zredukuju na tu 32, na tu nejmenší. Tohle by nám mohlo v podstatě asi stačit pro ukázání té funkce, jak jakoby funguje, co od toho můžeme očekávat. Takže vyberu si tento systém, normálně přes tabulátory, jenom řeknu, že ta naše funkce, to change, ten change type je jakoby pokročilejší. Jo? Vy samozřejmě v standardním nastavení Revitu tady taky můžete dát upravit a změnit typ toho systému, jo? Ale riskujete, že jednak některé varovky speciálně nepůjdou nahradit, nebudou nahraditelné. A nebo riskujete to, že oni budou nahrazeny právě ty průměry, které neodpovídají přesně tomu produktovému portfoliu rozměru, které máme my, ale vůbec nedostanete žádnou zpětnou vazbu, žádný report. Prostě nahradí a hotovo. No, takže pokud máte rozsáhlé instalace, tak prostě nebudete mít přehled o těch průměrech. Takže já teda ještě jednou vyberu to potrubí. Tady aktivuju funkci Vavin, change type a change type. Teď vidíte, že mám vlastně v tom projektu nakopírovanou tu knihovnu AS a můžu pracovat buď to s DN nebo s OD. Jaký je v tom rozdíl, je asi zřejmý, prostě to OD se vztahuje ke značení, pouze ke značení, ty trubky jsou shodné, ale někdy bývá výhodnější značit tu trubku třeba 110 a někdy 100. Já zůstanu u toho DN, protože jste viděli, že ten modul, co jsem si mohl všimnout toho obecného potrubí, je právě stavěný na to DN-ko, takže já aplikuju DN. A teď pozor, tady je ještě možnost checkboxového okna zaškrtnout, jaký průměr potrubí má ten náš plugin preferovat v případě, že nejsou přesně shodné průměry toho generického systému a našeho produktového portfolia. Pokud dám tady prefer lower, tak to znamená, že on z nějakého důvodu teda bude skákat na nižší průměry. Pokud nechám bez zaškrtnutí, tak právě tu 65 by měl nahradit třeba 70. Kdybych to zaškrtl, tak 65 nahradí 50. Dáme apply. Tak. Vyčkáme. Tak. A vidíte, že on nám nahlásil, jakoby provedl konverzi a nahlásil nám dvě chyby. Jednak právě ta 65 se překlopila do naší 70 a 32, kterou sice máme v potrubí Sitech Plus, ale všimněte si, já pracoval s knihovnou AS Plus a tam to končí na 50, tak mi hlásí, že jako dobrý, ale tu 32 překlopí do 50. A teď se mě ptá, vyhovuje mi to? No to já ještě nevím, takže já dám OK. Podíváme se, co nám vytvořil. Tady jsou ty výkřičníky, to je to, jak jsem říkal. To jsou právě ty redukce, které já takhle vyberu na dvakrát a změním je na tu excentricitu. Teď nám zmizí ty výkřičníky. Tak, máme korektně upravené redukce. No a teďka já třeba přijdu druhý den a už jsem zapomněl, který ty průměry jsou kritický, které nebyly navrazeny přesně odpovídacím průměrem. No, tak samozřejmě zase si aktivuju to change type a tady je report, jo? Change type report. Takže to, když já otevřu, tak se mi znova vrátí ty informace od toho projektu, od toho produktu. No a dám si třeba show. A ukáže mi, která ta trubka je jako pro mě v tuto chvíli ne problematická, ale neodpovídá té realitě. Když se podíváme na výkazy materiálu, tak vidíte, že celkem bez problému dokázal nahradit varovky i potrubí tím naším systémem AS. Tak, toto bylo představení záměny systému už genericky vytvořeného anebo konkurenčního systému do toho systému Vavin AS. Pojďme dál.
Teď to smažu a budeme pracovat, budeme si ukazovat tyto dvě další nabídky. To znamená to cat layer to pipe a cat object to pipe. Než začnu, tak tady mám připravený ještě CADovské podklady a podívejme se, v čem to spočívá. Takže tady je skutečně velmi jednoduchý potrubní rozvod, ale ono to je robustní řešení. Jo? Nezáleží, jestli mám 5 metrů trubky nebo 500 metrů trubky. Ale pro tu dnešní hodinu jsem připravil velmi jednoduchý rozvod. A když se podíváme do hladin, no tak v tomto systému je sanitary systém a je tady tou červenou, je v jedné hladině. Jo? Tak, co to pro mě přináší, obnáší? Abych mohl používat ten CAD, tak si ho musím natáhnout. To znamená vložit, připojit CAD. Tady si dám ten půdorys 1, otevřít. Tak, ten podklad se mi sem natáhne. Já si ho můžu samozřejmě přesunout tady do prostředka, ale není to nutné. A mám tady ten systém. Jo? A tady, jak už jsme viděli před chvílí, mám připraven ten potrubní systém, který chci vlastně využít pro ten můj návrh. Tak, jak na to? Dáme si prostě Vavin, change type a dáme cat layer to pipe. Jo? Rozumějme, tahle funkce je prostě unikátní. Jo? Ona dokáže už nakreslený potrubní systém v CADu. Jo? Vidíte, tady prostě jsou čáry. To jsou čáry a ona je dokáže převzít a udělat z nich potrubí. Takže já na to kliknu. A teďka právě se mě ptá ten plugin, jo, projel si všechny ty hladiny toho CAD vykresu a ptá se mě, co s tím. No takže já mu zadám, že chci mít třeba průměry 100, že to chci právě nakopírovat do toho sanitary. Tady je minimum line length, to znamená, že pokud to bude ten segment potrubní bude méně než 100 mm, tak on ho nebude brát jako potrubí a ignoruje. Tak, říkali jsme, že to je v sanitary systém, ten systém můj vložen do hladiny sanitary systém. Tady jsou prostě ty hladiny vyjmenované. Dám apply. Teďka plugin prostě projíždí ten výkres. No a podívejte se, co mi udělal. Je zde připraveno potrubí, které odpovídá těm mým požadavkům. Takže on načetl tu potřebnou hladinu a dal jí průměr 100. Pokud já nechci mít všechno v průměru 100, tak teď je na mě, abych si prostě ty průměry, které nechci mít 100, jsou tam i 50-kové, tak abych si je změnil. Pak si ukážeme další možnosti. Takže tady jsem změnil 50, ale jak vidíte, že bez problémů, ono je kompatibilní, ono je to jako parametrické. Jo? Změním něco a hned se mi změní odbočka. Stejně tak to bude i v tomto případě. Tady znova změním na 50. Fajn. Pokud se podívám do výkazu materiálu, takže vidíte, že znova mi dokázal načíst jako 50-kové kolena, 100-kové kolena, tu odbočku jednu. Co se týká potrubí, opět z toho 2D čáry, z toho 2D výstupu v CADu, zde mám 3D transformaci do potrubí. No a teďka, když bych chtěl v tom pokračovat dál, tak je to plně parametrické, jo? Plně kompatibilní. Já klidně můžu stapovat třeba do 3D výkresu. Teď si to tady můžu dát do toho plného zobrazení. Jo? A zase, vidíte, můžu na tom pokračovat, nakreslit trubku, teďka prostě můžu dál kreslit, jak potřebuji. No, takže zajistil jsem plnou kompatibilitu. Ještě jednu věc ukážu. Teď jsem samozřejmě ve výšce 0, jo? Protože jsem to natáhl na ten CAD, takže vidíte, výška osy je 0, no ale tak já to můžu takhle zase všecko si vybrat, jo? A naraz můžu změnit výšku tady na těch 2750. Tak, teď jsem v té větší výšce a zase ve 3D si to můžu zkontrolovat. Tak.
teď bych mohl klidně ten podklad jak odstraní, tam jít jenom to potrubí tak, jak potřebuji. Tak to pracuju s tím, když mám pořádek v těch hladinách. Jo. Další věc si ukážeme, tak já teď tenhle ten systém teda smažu. Ukážeme si, jak pracovat s jinou možností tady toho nástroje. Jo, takže jsem to smazal, všechny trubky, všechny tvorovky jsou pryč. A pojďme se podívat na tu druhou funkci. To znamená, že teď v tomto případě je to ten případ, kdy vlastně nemám precizně připravené ty hladiny. Jo, kdy prostě potrubí mám v různých hladinách. Takže já aktivuju nástroj, tento druhý, v této druhé nabídce, Get Object to Pipe. A je to by pomocí výběru. Jo? Takže já to aktivuju. Tak, teďka musím vybrat to území toho Get výkresu, stačí kliknout. Opět náš plugin dokázal si zanalyzovat ten Get podklad. A teďka je potřeba říci, že toto okno dialogové je třeba mít stále aktivní a já můžu teďka vybírat. Jo? Takže já si řeknu, že to chci zase do toho DNK a teďka budu vybírat trubky, které budou mít průměr 100, zase si je dám do toho sanitary. Kdybych chtěl dát tady to multi-selection, což znamená jako nějaký výběr oknem, jo? Ale to já nepotřebuju, takže teďka budu klikat na tenhle ten systém nebo na ten výkres obecně a budu říkat, které trubky chci mít v průměru 100. AS-kové. Takže tuto čáru a tuto čáru chci mít ve stovkovém potrubí a, jo, pardon, já se omlouvám, tady jsem to měl mít zapnuté pořád, já jsem přerušil ten příkaz brzo, ale nevadí, to není nic proti ničemu, ukážeme si to ještě jednou. Takže zase, jo, nechám to AS plus DN-ku, udělám průměr 100, dám si to do sanitary, multisections nepotřebuju a vyberu si čáry, které jsou na stovkové potrubí. Teď nebudu uzavírat ten příkaz, ale dám, že chci zase DN-kové potrubí a teď pro změnu průměr 50, nechat to v tom sanitary systému. Tak a vybírám, vidíte, ty trubky, které chci mít v 50. Potvrdím OK. Implementuje se mi to do projektu. A teď, co jsem získal touto funkcí? Když jsem pracoval s hladinami, tak jsem měl všechny segmenty krásně napojený, ale neměl jsem to ve všech potřebných průměrech. Tady ta funkce umožní vybírat postupně průměry, jak potřebuju, ale vidíte, není to prostě spojené, neumí generovat tvarovky. No, takže já teďka přistoupím k tomu, že ty tvarovky vygeneruju ručně, pomocí funkce Direct Connector, kterou si ukážeme později, ale je tady k dispozici, takže ji aktivuju a vyberu vždycky ty dvě příslušné trubky, které chci spojit do kolena. Tak. Takže zase, jo, je třeba zvážit, co je pro vás lepší, jestli mít korektně průměry a nebo korektně připojení. Co se týká těch odboček, no tak ty zase můžu jenom takhle si je povytáhnout mimo a teď zase jenom přijet k té trubce a ona se mi automaticky napojí. Tak, to zopakuju i tady. Tak. Jo, a jsem přesně tam, kde jsem byl před chvílí. Mám připravený výkaz materiálu, jak pro potrubí, tak pro tvarovky. A mám kompletní rozvod. Zase jsem teda ve výšce 0, takže bych se posunul, kam potřebuju. Případně zase vidíte, i v této variantě můžu pokračovat v tom potrubí, jak potřebuju. Tak, nicméně, pak teď jde o to, jak si jakoby namyslíte to pokračování. Jo? Jak to myslím, hned ukážu. Já teda tady smažuji ten podklad a
podívejte se na takový jako mezikus, jo, mezi řešení. Já jsem si připravil ještě jeden půdorys, kde jsem ty hladiny ještě více jako propracoval. Takže já jsem si udělal sanitary systém pro 50 a sanitary systém pro 100, myšleno jako pro průměry potrubí. A teď se pojďme podívat, co se mi stane, když použiju toto řešení. Ono, můžete aplikovat ten plugin samozřejmě víckrát po sobě. Jo? Tím, že jste jednou načetli hladiny, neznamená, že vlastně končíte. Jo? Tak to není myšleno. Takže já si znova aktivuju tuto funkci get layer to pipe by layer. Tak, teda ještě, pardon, nejdřív si musím natáhnout ten podklad. Takže si dám vložit cat, dám si ten půdorys 2, to je ten, jak jsem vám teďka ukazoval, že jsem si více ještě rozpracoval ty hladiny. Zase si ho posuneme doprostřed toho souřadnicového kříže. Tak a pojďme na to. Vavin, change type, cat layer to pipe by layer. Vyberu teda ten podklad. No a načteme si teda tu průměr 100, dáme si ho do sanitary hladiny a teď vidíte, já si vyberu, že to je sanitary systém 100. Dám apply. Tak a teď se mi načetlo to, co je v té hladině 100, pro průměr 100. A mám to i s tvarovkami. Tím, že jsem jednou aplikoval ten plugin, to nekončí, já ho aplikuju znova. A teďka si vyberu, že zase chci mít DNK, chci mít teďka teda 50, dám si to do toho sanitary a vyberu, že chci sanitary systém 50, jako myšleno průměr 50. Dám apply. Tak. A co se mi stalo? Natáhly se mi zase všechny ty 50-kové trubky, i průměrově, i kolenama, ale je tady zase ta vlastnost, že ty odbočky, které vlastně jednotlivé ty systémy oddělují, musím dokreslit ručně. Tak. Jinak jsem na tom úplně stejně. Tady se mi to ještě nepovedlo, omlouvám se. Tak. Jo, takže shrnu. Je tady nástroj, který dokáže CAD podklady, CAD čáry transformovat do potrubí. Ale musíte si vybrat, která varianta je pro vás asi nejjednodušší. Co se týká poslední možnosti, jak pracovat s tímto systémem Change Type, je IFC soubory. Pojďme se na to podívat, takže dám Vavin, Change Type, IFC Pipes to Pipe. Kliknu do této varianty, vyberu si teda nějaký ten IFC systém, dám tady AS+, systém můžu dát zase sanitary a OK. Před tou konverzí do našeho systému Vavin AS prostě nebyl žádný výkaz materiálu, nic. Jo. Teďka vidíte, že když si tady zapnu nějaké trubky nebo potrubní tvarovky, tak vidíte, že on dokázal načíst AS plus potrubí, AS plus tvarovky. Jo, takže toto byla ukázka funkce, jak měnit různě zadané systémy potrubní na systém Vavin. Další věc, kterou si ukážeme, další část toho našeho pluginu, se bude týkat Optimize Lens, případně Compensations Feature. Pojďme se na to podívat, o co se jedná. To si budeme ukazovat na potrubním systému z PPRK. Ještě než začnu kreslit nějaký systém, hodně z vás se mě ptá na takzvané naše validační pohledy, na náš validations view. Ukážu, jak se vlastně nakopíruje do tohoto stávajícího projektu. Stejně jako kopírujete knihovny,
to znamená z tohohle toho starting view PPR, kopírujete ty naše knihovny, copy paste a dáte si je do toho vašeho projektu, stejně tak výkazy materiálu, zase si je dáte do toho projektu a můžete pokračovat. Stejně tak v rámci toho starting view je takzvaný validations pohled, jo? To znamená, že to je ten pohled, který vám barevně ukáže chyby. Ale zase si ho musím nakopírovat do téhleté své instalace. Dělá se to tak, že dáme zpráva, tady je ikonka přenos projektových standardů, ťuknu na ní a teď je tady právě ty další možné předdefinované možnosti. Takže já dám nezaškrtnout žádná. A tady dole jsou šablony pohledu a právě ta šablona pohledu se mi teď nakopíruje z té knihovny, z toho starting view té knihovny do mého projektu. Takže potvrdím OK. Teď jsem v tom svým projektu. Tady jsou nějaké pohledy. Jo? Takže já si otevřu 3D pohled. Zase duplikuju si ho, jako rozkopíruju, abych ten standardní pohled měl furt k dispozici. A tuhle tu kopii si přejmenuju na Vavin pohled. Jo. A teďka jsem v tom Vavin pohledu a tady ve vlastnostech toho pohledu musím tu šablonu jakoby aktivovat, musím ji přiřadit k tomuhle pohledu. Takže dám tady šablona pohledu a řeknu, že to je ten PPR Validations View. OK, teď mi to skočí do modré obrazovky a to je právě přednastavený ten Validations View. Tak, jak funguje ten nástroj pro ty délky toho potrubí, krácení. No, takže já zase nakreslím nějakou trubku, bude to teda z toho PPRka, může to být třeba Fiber Basalt Plus a udělám ji schválně dlouhou, třeba ze 110. Tak, tady ji nějak nakreslím, pak si ji můžeme zvětšovat. Jo, takže já ji udělám třeba 42 metrů dlouhou. A teď samozřejmě vidíte, že když se podívám do výkazu materiálu, tak mi tady hlásí, že délka není prostě k dispozici, že to je špatně, 42 metrů, že prostě nekoupím. Jo? Samozřejmě projekčně ji tam asi můžu nechat, ale pokud budu chtít vykazovat a nakupovat materiály korektně, tak to není dobré. Když se podívám i do toho pohledu toho validačního, tak do toho Vavin pohledu, tak vidíte, že ta trubka je žlutá, že prostě taková jako není. Jo. Tak. Aktivuju si tu trubku. Tady je Vavin Optimize Lens Feature. A teď pozor, tady vlastně je dialogové okno a já v první části říkám, kterou část chci, aby vlastně od kdy má řezat ty čtyřmetrové kusy, jestli odleva nebo odprava, jo, odpřed, odzadu, to je asi jedno. A teďka v té druhé části toho okna říkám, na čem má být vlastně založen ten princip toho řezání. Jo. Takže jsou tady dvě možnosti, buď to na pevně fixované délce, anebo založeno na informacích, které ta trubka má v sobě jako obsažené. Pokud dám tuto tu první nabídku, tak tak ten systém, ten plugin zjistí, že PPR systém, PPRCT systém se dá řezat po 4 metrech a vůbec tuhle tu druhou variantu nebere v potaz. Kdybych ji zaškrtl, tak naopak zase bude upřednostňovat ty 3 metry. Takže dám OK. Tak, vidíte, že ten plugin nám tam vložil spojky a celý ten systém nám rozřezal po 4 metrech. Když se teďka podívám do toho Vavin pohledu, tak už vidíte, že to žlutý nám zmizelo, všecko je korektně bílé, v pořádku.
Když se podíváme na výkaz materiálu, tak samozřejmě do toho pipe fitting, do těch tvarovek nám přibyly ty nátrubky. A co se týká délky, tak vidíte, že nám dal 11 čtyřmetrových kusů, což je tedy 44 metrů, ale tu poslední nevyužil celou. Jo? Tu prostě nakrátil jenom po tu část, kterou uznal za vhodné, aby mu dokupy dalo těch 42 metrů. A vidíte, že to je nějakých 1880 a ten zbytek náš plugin dokázal rozdělit ještě, je to tak podrobně připravené, že on zase skutečně dokáže zjistit, kolik je doraz v té spojce a o to pokrátit tu celkovou délku toho potrubí. Takže takhle nám funguje krácení potrubí podle požadavku. Teď, v tuto chvíli, jenom teoreticky představím tady tu funkci fill pipe data. Ta znamená, že jak jste viděli, tak všechny ty naše trubky, tvarovky v té tabulce, ať už výkazu materiálu, nebo v tom prohlížeči projektu, když se vyberou, tak detailně mají u sebe zobrazeny informace. To znamená, jaký to je typ materiálu, jak se to jmenuje, jaký to má objednací kód a tak dále a tak dále. Nicméně, pokud použijete toto, co jsem řekl, platí v případě, že tady máte zaškrtnutou tuto opci Fill Wavin Product Data to Pipes Automatically. Pak je všechno v pořádku. Speciálně pokud máte starou knihovnu, prostě pracujete dlouhou dobu na starém projektu a není možný záměna pomocí této funkce, tak se stane, typicky se zastává u knihoven z roku 2018 a starší. Takže proto to říkám tady jenom teoreticky, protože k tomu by nemělo dojít. Jo. Máme rok 2024, takže bezpečně časově máme ošetřeno to, že to nenastává. Ale kdyby skutečně jste vybrali potrubí a tady vlastně by nebylo PPR, CT a bylo to prostě prázdné všecko, tady by nebyly katalogové kódy, jo. Fiber Basalt klima by nebylo, Fiber Basalt plus by nebylo vyplněné. V tom případě aktivujete tuhle tu funkci fill pipe data a vyberete si, pro jaký typ potrubí chcete, aby se ty data doplnily. Pak dáte OK a všecko se zase překlopí do normálu. Jo? Takže i když použijete tu starou knihovnu z roku 2018 a starší, tak pomocí této funkce jste schopni toto znova dát tak, jak je potřeba. Dále se pojďme podívat na funkci kompenzace potrubí. Vyberu potrubí, zadám Wavin, kompenzace a teďka je tady dialogové okno. Velmi jednoduché. Za prvé zadáváte typ toho potrubí ke kompenzaci. Jo, takže ekoplastik Fiber Basalt Plus. To je důležité, protože tím, že toto zadáte, tak vlastně ten náš plugin dokáže pracovat s různými materiálovými konstantami, které jsou potřeba pro výpočet kompenzací. Tady zadáváte maximální délku potrubí myšleno mezi pevnými body, takže třeba 10 metrů, a teplotní diference, teplotní rozdíl myšleno při montáži a pak při provozu, to znamená, jaká teplota byla při montáži a jaká teplota média nebo teplota okolí je při tom provozu. Když pracujeme při 20 stupních a pak máme 60 stupňů teplotu média, tak je, jsem zadávám 40 stupňů. Počítá to ty kompenzace podle EN 806/4, takže je zde i nějaký legislativní opora. Nicméně, upozorním na to, prosím vás, berme v potaz to, že všimněte si, nezadával jsem nikde žádné, já nevím, možnosti L kompenzátoru. Žádná kompenzační ramena zde nejsou možné. Nezadávám precizně pozici pevných posuvných bodů. To všechno je potřeba pro řádné prověření kompenzace a navržení kompenzace jako uvádět. Takže tento nástroj, vidíte, je to jako OK. Nicméně bral bych to spíše orientační a stejně bych si ty kompenzátory řešil podrobně někde v tom projektu pro svůj klid. Pak samozřejmě už můžu, když zjistím, že potřebuji změnit velikost kompenzátoru,
tak já si můžu nakoltovat a pak pro mě už není problém nástrojem a Revitu si tohle třeba udělat 2 metry. Prostě už si to přizpůsobím tomu, jak potřebuju. Tak. To už prostě je v mé režii. Co se týká dalšího uzavření této problematiky, podíváme se zase do toho Vavin pohledu. Jo? Vidíte, že kompenzátor je OK, ale zase se mi tam vrátila ta příliš dlouhá délka mezi jednotlivými U kompenzátory. No, takže zase bych se vrátil zpátky, vybral bych celé to potrubí, dal bych tam Vavin, optimalizace délky, znova bych to projel tím toolboxem. Tak. A vidíte, že mi zase připočetl ty nátrubky a mám vyřešenou i délku toho potrubí. Když se podívám do toho Vavin Starting View, teda Vavin View, pardon, Vavin pohled tady, tak vidíte, že mám všecko už zase bílé. Tak, to byla ukázka kompenzace potrubí a pojďme dál. Další funkcionalitu, kterou si ukážeme, bude takzvaný straighten chambers, jakoby narovnejme šachtu. O co v tom nástroji jde, hned se na to podíváme. Já si jenom pozavírám nějaké okno, ať se mi to tak jako nebrzdí. Tak. Teď zase trošku přeskočíme do jiné oblasti. Teď se budeme zabývat oblastí šachet. Tak nakreslím nějaké potrubí. Tak třeba hustovku. A budu ho kreslit ve spádu, jo? Protože šachty samozřejmě obecně potrubí chci kreslit ve spádu a právě na tom spádu si ukážeme funkci toho pluginu. Tak, teď jsem nakreslil nějaké šachty a mám zde tedy funkci, že do každého zlomu, pokud je to možné, mi Revit vkládá šachtu. Nemusím to tak dělat, ale asi je to výhodné. A když se na to podíváme, tak ano, mám potrubí ve spádu. Asi není důležité, kam jsem ty šachty umístil. Potrubí mám korektně ve spádu, ale co je nepříjemné, v tom spádu mám i ty šachty, což já nechci. A teďka samozřejmě by to bylo složité všelijak je rovnat, přerušovat potrubí a podobně. Tak já prostě jenom vyberu ty šachty takhle oknem. Tady je Vavin. A tady je ten, vracím se trošku zpátky v tom menu, tady je ten Straighten Chambers feature, dejme tomu, prostě ta funkce, která ty šachty narovná. Jo, takže přetransformujeme ty 4 šachty a vidíte, korektně potrubí ostalo ve spádu a šachty jsou přetransformovány do rovin. Takže takto funguje tato funkcionalita. Další funkce, kterou si ukážeme, je právě tady ten Direct Connector. Direct Connector je velmi jednoduché řešení právě pro tyto případy, které tady vidíte na obrazovce. To znamená pro případy, kdy třeba potřebuji nějaký složitý import instalace a on mi neproběhne korektně. Jo? Typicky se mi nenačtou kolena, odbočky, nějaké trubky a podobně. Direct Connector je jednoduché řešení pro tuto odstranění. Je to něco jako třeba lépe propracovaná funkce, prodlouž, ořeš a tak dále. Takže kliknu na to a vyberu vždycky ty 2 segmenty, které chci spojit, přičemž vybírám první, který chci zachovat pozici a ten druhý se k tomu jakoby připojuje. Takže jeden a druhý. No a jednoduše mám spojené koleno. Zase aktivuju funkci znova. To samé v bledě modrém udělám tady, takže řeknu, že chci, aby se mi zachovala ta tvarovka a připojilo se mi tam toto potrubí. A ještě vám ukážu jednu funkci Direct Connectoru, to znamená, že když já teďka bych chtěl třeba toto potrubí vyhodit úplně pryč, aby ty tvarovky dostaly na sebe, zase to úplně není jednoduchá funkce pro
manuální řešení, řeknu si, kterou chci, aby tvarovka ostala, to znamená pozice téhle tvarovky chci, aby ostala, a tuto tvarovku tam chci připojit. Jo, takže vidíte, celkem velmi jednoduchým způsobem dokážu pomocí funkce Direct Connector upravit nekorektní import toho potrubí. Toto je z praktické ukázky pluginu z mé strany pro dnešek všecko. Dneska jsme si prakticky představili drtivou většinu funkcionalit našeho pluginu pro Revit, který je určen proto, aby projektantům ulehčoval práci a jako doplněk k našim knihovnám. Děkuji vám za pozornost, budu se těšit při příštím webináři. Na shledanou.